Příjemné počasí ovládlo sokolovský areál Bohemia, a to akcí Hurá prázdniny. Jak tohle akci vnímá samotné město Sokolov? Akce Hurá prázdniny probíhá skvěle, je velká návštěvnost, je vidět, že se lidi chtějí bavit, že si chtějí užívat, navíc počasí nám vyšlo krásně. Kromě nepřeberného množství atrakcí, to znamená kolotočů, stánků, občerstvení, jídla a pití, nabídla akce Hurá prázdniny také kulturní program. Co do něj bylo zařazeno? Program je vlastně složený jak z místních skupin, tak i z republikových známých, jako je například Xindle X, a každý si vlastně najde to své oblíbené, a tímto programem začínáme celkově sokolovské kulturní léto. Mám velikou radost, že ten program je vlastně koncipovaný tak, že se představily naše místní kapely, právě dohrála základní umělecká škola a musím říct, že to vystoupení bylo úžasné a že se lidem velice líbilo. Jsou to skvělí muzikanti a skvělí zpěváci. O zdárný průběh akcí v Sokolově se stará Městský dům kultury. Co nabídne právě během letního období? Myslím si, že si najdou opravdu všichni to svoje, protože máme připravené jak filmové melodie, tak české rapery, máme zdali písničkáře Pokáče, skvělé revivaly, jako jsou Vanastovy věci revival a také Olympic revival, kterým začínáme na Staráku příští týden v pátek 28. června. Jak si samotné město Sokolov přeje, aby obyvatelé a návštěvníci vnímali právě tyhle kulturní akce? Je to o tom, aby jsme se potkávali, aby jsme si spolu dokázali popovídat, abychom sdíleli ten volný čas a radovali se ze života. Sokolovský areál Bohemia a akce Hurá prázdniny. Pro MVTV David Petřík.